já vás vítám u mého dalšího videa. V tomhle videu si ukážeme obrovské balíčky od NYX Cosmetics za můj postup v soutěži do top 20 ve Face Awards. Jsou tu dva balíčky, já bohužel oba naraz neunesu, už jen tohle je strašně šíleně těžký. A fakt jsem dost zvědavá, fakt že jo, vy víte, že já hrozně ráda něco dostávám. No a já nebudu zdržovat a můžem to otevřít. Tak. Cože? Koukejte na to. To je i můj mega profi výtvor. To je úplně strašně hezký. To jsem nečekala. Dívejte se, to je fakt hezký. To fakt, to je úplně strašně luxusně. To tady nějak rozbalím. Co? Ne. Dívejte na to. Tak to je neskutečně profi. Dívejte se na to zrcátko. Dívejte, tak můžete se na sebe podívat. Jo, asi takhle, že? Oh, to je úplně profi. To se mi strašně líbí, koukejte na to. Tak další, co mě tady zaujalo, jsou tady teda dvě Ultimate paletky. Já je používám úplně běžně. Jsou skvělý. Já nevím, kam to mám odkládat. Pak je tu paletečka, kterou už mám z loňska a je fakt skvělá. No a je tu něco, co vypadá teda fakt jako dost dobře. A to je paletka highlighterů. A ty vypadají teda fakt jako hezky. Já jsem si říkala, že jako už mám moc velkou úchylku na highlighter a že bych si žádný neměla pořizovat. Teďka už jich mám fakt hodně a teďka ještě s tímhle. Já nebudu vědět, který používat dřív, opravdu. No zatím teda jako nádhera, fakt že jo. Na mátkově hrábnu. To vůbec netuším, co je. Vypadá to takhle. Měl by to být čistící balzám. Ale na co? Na obličej. Jo, to jsem zvědavá, to jsem vůbec ani neviděla něco takového. To zase je tolik novinek, já to budu muset všechno zase zkoumat. Už loni jsem absolutně vůbec nevěděla o polovině věcí, co je, protože já prostě jsem se ke kosmetice fakt pořádně vůbec nedostala. Takže jako to zase budu úplně jak blbec vypadat. Teď jsem tady vyhrabala tři věci na odličování, teda aspoň myslím, že jsou na odličování. Tady klasické dvoufázové odličovadlo, to už bylo taky v loňském balíčku. Já jsem ho blbec vylila. Prostě já nemůžu mít tekutý věci, nebo prostě věci bez pumpičky. Já jsem prostě nešika a mě všechno padá, takže u mě všechno končí velmi rychle. Já mám fakt některé věci třeba i na dva dny, takže jsem šťastná, že ho tady v tomhle balíčku mám. Tak jsou tady asi nějaký novinky, protože jsem je fakt jako nikdy neviděla. A měla by to být micelární voda a čistící olejček nějaký. Vůbec netuším, co to přesně má být. Takže to budu muset všechno otestovat. Ale teď tohle. Koukejte. Hromada štěců. Já říkám vždycky to říkám, štěců není nikdy dost. Každý, kdo dělá s make-upem a může mít třeba i 100 štěců, tak nikdy jich není prostě dostatek. Že vždycky se to všechno zašpiní a prostě koho baví čistit štětce, že? Já vždycky čistím štětce, až když fakt nemám už žádný co použít. Protože mi fakt to strašně nebaví. Takže díky za další štětce. Pak tu máme troje řasy, doufám, že jsem teda vylovila všechny. Pak je tu hromada dropíků, která tomu takhle říkám, to jsou Total Drop Control. Musím říct, že ty se mi taky podařilo vylít, ano. Opravdu, nemůžu mít prostě věci bez pumpiček a doteďka od toho mám stoličku, protože ona je látková a prostě nejde to z toho dostat. Prosím, dělejte radši pumpičky, protože já jsem vrah make-upu. Díky bohu. Tady tuhle věc naprosto miluju a to je snad nejlepší korektor nebo kamufláž nebo jak to mám nazvat. To je úžasná věc, naprosto krásný krytí, prostě miluju. Tak jsou to sprejky, jinak možná některé z vás potěším, protože nepostoupila Tali a je to naprosto šikovný tvor, tak mám v plánu jí udělat taky balíček a já jí chci udělat radost, takže některé věci, které budu mít dvakrát a takhle, tak jí je prostě dám, pošlu, přivezu, prostě protože si to zaslouží. Jako další jsou tu pro foundation mixéry, to je taky skvělá věc. Můžete je různě přimíchávat do make-upu a vlastně poupravovat si takhle odstín. Je to fakt super věc. No a pak tu máme linečky. Tady ty barevný, ty jsem teda líbí. Na ty jsem zvědavá, ty jsem ještě nějak neskoušela nikdy. Ale za co jsem nejvíc to světě šťastná, jsou tady tyhle dvě linky.
Tyto jsou naprosto dokonalý. Vydržely mi opravdu strašně dlouho, mají skvělý štěteček. Nemá to takový ten pěnovej, který musíte furt rozepisovat na ruce. A prostě s ním neuděláte pořádně linku, aniž by se jste to furt museli čistit. Ale tohle má prostě ty štětinky a fakt skvěle se s tím ta linka dělá, takže toto je nejlepší linka na světě. Zatím si zatím stojím. Dále tu máme gely na obočí a na ty jsem teda opravdu zvědavá. Hromadu rtěneček, je tady Soft Matte Lip Cream, pak Butter Gloss, ale hlavně nejskvělejší věc za poslední dobu, Powder Puff Lippy. A to je fakt skvělý. Viděli jste to? A to je fakt skvělá rtěnečka, je to takový jako hodně něžný, nenápadný, pomalu se to vytrácí z těch rtíků a prostě takový pro lidi, kteří moc nemají rádi takovou tu vrstvu nebo krustu na rtech, fakt je to takový jako taková pusinka prostě. Pak je to samozřejmě řasenka a dvě barevné řasenky. Musím říct, že jsem měla modrou a tu jsem využila na obarvení ofiny. Ano, opravdu. Teď je tu hromada tužek, jsou tu samozřejmě... Žilku, jak to děláš, jsi tak šikovná? Jsou tu mé milované Jumbo Pencils, které jsou fakt jako úžasný, nádherná pigmentace. Jsou tu samozřejmě klasické tužky na oči a na rty, pak jsou tu tekuté highlightery, no a samozřejmě je tu báze pod oční stíny, jsou tu třpitky a pigmenty, no a poslední, co tady máme, tak je nějaký SFX set a mělo by to být, tuším, na zapudrování face artu, body paintingu a podobně, jakože aby to asi líp vydrželo, já už pořádně ani nevím, takže říkám z toho, co si jakoby tak nějak pamatuji. Pak jsou tu dvě barvičky na obličej, finishing pudr a tohle netuším opravdu, co je. Ono je to totiž přelepené na lepečkou a tuším, že to je odstraňovač laku na nechty, takže asi ano. No musím říct, že opravdu nádherný balíček. Asi zatím mi nejvíc udělalo radost asi to zrcátko. A pak ty štětce a linky. Linky, jednoznačně linky. A teď se vrhneme na balíček číslo 2. Jeh, se sem ani nevlezu. Já to položím teda na zem. V druhém balíčku jako první tu máme věci od Redken. A je to šampon, kondicionér a nějaká pěna v gelu s intenzivní fixací. Což pořádně ani moc netuším, co je. Pak věc, na kterou se neskutečně těším, a to je balíček od Kiehl's. Díky loňskému faceverce mě mohla vyzkoušet a po dlouhé době to byla kosmetika, na kterou nejsem alergická. Je tu olejček, který naprosto miluju. Nejlepší věc na světě. Nejlepší. Fakt skvělá věc. Je to noční regenerační elixír, ale já ho používám popravdě skoro furt. Pak to máme. Co to máme? Jo, on je tady lísteček, tak víte co, se podívám na lísteček radši. Tak tahle malinká potvůrka by měla být na vyrovnávání vrásek nebo uhlazování vrásek. Asi. Tady tohle by měla být čistící pleťová emulze z okurky. A měla by být vhodná i na citlivou pleť, tak jsem zvědavá. Pak je tu krémík, který by měl být vhodný na všechny typy pleti. Dále tu je regenerační a ochranný krém na ruce. A hydratační péče, tuším, na oční okolí s avokádem. Ano, je to s avokádem. Takže to má Kiehl's opravdu zase krásný. No a poslední, tady je od Answer krabička. Tak, tady je něco o značce Answer, nebo říkám to dobře, že jo? Doufám. A tuto je takováhle krásná taška, teda obrovská úplně. To je jak stvořený na nákupy, fakt že jo? Tam by se vzal dokonce i všechen ten make-up. Doufám, že se vám teď tento unboxing líbil. A děkuju samozřejmě všem za podporu ve Face Awards, neskutečně jsem za to vděčná. Určitě budu ráda, když mi do komentářů napíšete, co se vám tak líbilo nejvíce z těchto věcí a co vy byste třeba ocenili, aby vám třeba někdy přišlo.
Nejprve bych vám ještě chtěla hrozně moc poděkovat za veškerou podporu, kterou jste mi dali, že jste pro mě hlasovali, i když jste absolutně vůbec nemuseli. Jinak hrozně moc děkuji i porotě, jsem strašně šťastná, že se jim můj výtvor líbil natolik, že jsem si vysloužila postup, tak snad to bude i příště. A jak říkám, hlasujte hlavně pro své favority, to, co se vám líbí nejvíc, to je nejdůležitější, o tom je ta soutěž. Ti, co nepostoupili, nebuďte nešťastní, prostě je to jenom soutěž přeci jenom. A soutěžíme, protože nás to baví, ne? Soutěžíme nutně, aby jsme si něco museli přece dokazovat, ne? Já jsem se opravdu zúčastnila z toho důvodu, že prostě mě baví soutěžit, jsem soutěživý tvor, ráda soutěžím už od malička a prostě ke mně to tak nějak patří, ráda soutěžím. A i kdybych neměla nic dostat, tak prostě bych soutěžila, protože mě to prostě baví. A budu třeba i ráda, když se mi vyjádříte, jak se vám líbil můj přihláškový make-up. Moc mě to potěší a budu za to hrozně moc vděčná. Každopádně doufám, že se vám bude líbit i můj příští výtvor a že mě třeba podpoříte. Samozřejmě jen pokud budete chtít, o tom to je. Musíte podporovat jen ty, kteří si to opravdu myslíte, že si to zaslouží. A opravdu jen ty šikovné. Nebo jako všichni jsou šikovní, každý jinak. Chápeme se. Tak jo, já vám moc krát děkuji za zhlédnutí a budu se vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Vaše Evžu.